Od mikrofonu je kouč, tě zdraví Robert Koppel a mám pro tebe mini upgrade, budu ti prezentovat dvě novinky. Takže vydrž, bude to velice rychlý. Ty víš, že tady už jsou akční příspěvky toho, když někdo někomu pomohl. A nově, to je ta novinka, tak tady jsou i akční příspěvky, když se někdo přidá k týdenní výzvě. Může se prokliknout takhle do té výzvy a plnit, ono to taky podvědomě vzdělává, což je velice příjemný. A tady si můžeš kliknout také na avatar daného hrdiny a podívat se na informace, které ti nabízí. A ty jsou kolikrát také zábavné. Třeba sen, jaký má sen, anebo nějaké motto a tak dále, dovednosti. Takže můžeš samozřejmě se prokliknout na daného uživatele. A to, na co jsem se dlouho už těšil, je tabule cti, kde chybí ještě tři řádky, kdo naposled přispěl členstvím hrdiny, kdo naposled pomohl a kdo naposled dal nějaký dar. A tady už je určitý pořadník, ale samozřejmě to není žádná soutěž. Ale je fajn vidět ty nejaktivnější, což jsou určitě ti, kteří pomůžou kdykoliv tobě a tvý rodině. Můžeš si vyfiltrovat týden, měsíc anebo rok. A můžeš ještě takhle listovat. A máš tady k dispozici nejaktivnější hrdiny v přímé pomoci. Nebo nejaktivnější hrdiny v darech. A nebo nejaktivnější hrdiny v komentářích. No a tady máš vysvětlení daného bodování. Tak a to je v tuto chvíli všechno, to jsou veškeré novinky. Připomínám, že za 6 dní končí akce investice, kde vlastně v podstatě ušetříš 35%. A k tomu ti dávám odkaz v článku pod tímto videem. Takže se měj krásně a těš se na příští týdny, protože to bude peklo v dobrým slova smyslu. Takže moc krát děkuju za tvou přízeň, děkuju investorům, děkuju aktivním hrdinům a přeji hezký zbytek víkendu nebo prostě hezký den. A rozloučím se slovy, že společně jsme navždy silnější. Takže ahoj.